Takže ahoj, vítejte u dalšího Techitu. Od minula se toho moc nezměnilo, ale pouze, no moc, dá se říct, že se toho změnilo podstatně dost. Postavil jsem si tamhle svůj laboratoř, takže do ní se hned podíváme. Zatím tam opravdu nic nemám, mám tam jenom Iron Furnace. A teď půjdu asi něco těžit a potřebuju, abych si mohl vyrobit generátor. A v offscreenu jsem ulovil Shard of Minium, což jsem slyšel, že je něco z Equivalent Exchange. Potom jsem našel Quartz Dust a Quartz Crystal, takže mám Quartz Sword, Quartzový meč, což je hustý. Protože se mi to teda líbí. No a já si jdu dát takhle a jdeme těžit. Takže, jo, já si zapnu potvory. Ne, doprčit, co jsem to dal. To jsem to dal. Jsem pako. To nevadí. Zapnu si potvory. Jo, mám zaple. Tak. Jinak tady jsem našel obří naleziště marblu, což jste si mohli všimnout z toho, že jsem vykopl tu laboratoř, že mám udělanou. Tak. A ona je výhoda u těch marblů, že když vlastně uděláte, když máte stack obyčejného marblu, rozdělíte to na 4 políčka, tak vám vyjde stack marble bricků. To je super. To se mi strašně líbí, že to takhle prostě vychází přesně. A žádným ze stacku obyčejného uděláte jenom půl stacku udělanýho a takhle prostě. To se mi nelíbí. Takže tak. Tak, kolik jich mám? 46. No nevadí, ale já jsem si chtěl vydat po redstone. Takže. To tady někde proskoumám, já už jsem to v podstatě tady všechno proskoumával, ale chci se dostat někam dál, protože bych chtěl docela rád, jo, tady je další kvarc krystal, vidíte, je tam i ten kvarc dust a mám torče, mám torče, 8, no já jsem to samozřejmě měl, protože opožděný reakce, jak prase, to vypadá, ne, na kvarc krystal a tamhle pan skeleton. No tak to ne, pane skeleton. A srad. <Ne. coughs> Tak, těžíme si ten kvarc. Mám, že třeba tady za mnou někde boh nějaký creepa. Můžeme si udělat další ten, další arm. A mě bolí oko. A stejně mě bolí oko. Dobré. Už je to dobré. Nějaká mína. Zájem, jdem dál. Mám i trochu koblu, to jste si mohli všimnout v česce. V česce, že jsem měl kopr. A mám i vypálenou nějakou gumu. Jako rubber. Protože jenom těch sticky resinů jsem si přepálil na ty. Co to je? Co se to přepáluje? Sakra! Ne, to jsem vzpomenout. No, ten sticky resin se vlastně připálí na gumu. Tak. Tady to vytěžíme, tady už to je proskoumané. Tak. Dnešní díl byl opravdu pohodový, budeme jenom trochu těžit a... Tak. Možná zkusím si udělat teda ten quartz armor, nebo armor, prostě quartz to, tato. Ze zbraně, no. Netopírek. Uhlí, to se mi taky hodí do té Iron Furnace. Zjistil jsem, že na polovinu věcí v Iron Furnace stačí jedno uhlí. To je dobrý, úsporný. Žijeme úsporně přece, ne? Jsme žádné to. A želízko a něco, nějaký východ ven. No do prčit. Tak se aspoň vezmeme tu houbičku. Se hodí. Tak. To dáme. Vytěžíme. Mohli jsme to, tady máme tu marblu, tři prdele, opravdu. To jsme mohli natěžit všechno a pak bychom žili v marblovém království. Dneska jsem se ztratil, jako fakt. A ten marbl prostě budu těžit, no. Kašlu na to, protože ho fakt chci. On je pěkný, opravdu, a mohl bych z něj dostavit laboratoř. Laboratoř byla jenom taková prostě jakože na voko, by voko, jak říká naše učitelka na výtvarku. Takhle, by voko.
No, takže dlouho nebylo videjko, nebo dlouho, tak 2 dny a teď a já jsem hlavně chtěl ještě nahrát KM Records. Jo, jinak informace k druhé sérii, je další kvárc, je pezva. Čekaj, proč jsem to tady vykopal, denu. O další kvarcíček. Už máme 4. On se možná i z těch... I z těch dustů by se dalo něco udělat, ne? Nevím. Každopádně, vyjdem ven nějak, že se nám to povede. Tak, dobře, dobře, dobře. Jdem se podívat. Quart Z. Jo, jdem kumpáč, pickaxe, pak se... Že asi brnění nejde, co? Čekaj. Jo, on v kompresoru! Jasně, jasně, jak si vyrobíme kompresor? Pokud to nebude nějak složitý. Kompresor. Singularity, obyčejný kompresor. Stone, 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 machine block, electronic circuit. Stony. No, ty se dělají z kobru, že jo? Na machine block mám, takže... ještě myš, ještě tady to electronic circuit. Musím 2 redstony, copper cable. Rubber a copper. Tak si jdeme udělat copper cable. Moc toho rubberu nemáme, ale to je... Jedno z těch má play inventář. Play inventář hlíny. Tak, ne. Jo, takhle. Yeah. Mám jich ale 6. No. To nevím, to nevím, to nevím. To si udělal machine block. Tak, vyhodím hubičku, to nepotřebuju. A ještě ten cirkut. Ten potřebuju B. To se mi tak nechce. Tak jo. Já se půjdu, a je, už mi vyrostly rubber, tak se schválně podívám, jestli na nich jsou ty sticky reziny. Jo, je tady jeden. Výborně, jo, další, super. Tak máme další rubber. No, každopádně jdem se vyspat. Jinak už si i myslím já, že opravdu vidět, že už jako se v tom je docela vyznám, nebo že si osvojuju prostě znalosti z minula. Tenhle díl chci udělat trochu delší, protože to chci fakt opravdu udělat hodně dneska. No, říkal jsem, že to bude pohodovej díl, ale chci to udělat dost, abych měl nějakou práci tady prostě odvedenou. Sice to video bude velký jako prase, ale to je jedno. Ale aby vás to trochu bavilo. Tak, a mohli bychom si vydat těžit redstony, ale kam do prči? Tam vlastně, když půjdu, tak, opla, tak tady jsou nějaký jakože ty kameny vyražený v mapě, jak si můžete jistě všimnout. Tady je skála. To se nám velice hodí. Bum. Tak. Dobré, ježiš, mě už dochází krumpík, jo? A ani nemám torči. A šlu na to. Prostě udělám torče, no a to. Ty redstone, ty, to bych musel pro něj jít hodně hluboko. Yeah, dungeon! No pojďte, chlapci, no pojďte. No pojď. Já tě zabiju svým kvarcmečem. Jožiš, on má chestplate brnění. Amen, tak to chci taky. Teda ne chestplate, to chain brnění. Jo, dobré. A co máme v trůličce? Yeah! Page!
Brownie, jo, to se hodí, to se hodí. Takže, co uklidíme? Sadno to nikde nevyužiju. Ten se hodí, ten se hodí. Tak, papa. Mám to, proto jsem chtěl jít, takže... Čus, bitches. Tady to vytěžím všechno později. Hlavně teď si potřebuji vyrobit ten kompresor. Protože si chci přepálit ty quartz dusty na to. Na quartz crystal. A on se možná podle mě ten kompresor hodí i na něco jiného. Pokud se nemýlím. Pokud se mýlím, tak jsem naprosto zoufalý. Počkat. Že já jdu blbě, jo? Já jdu blbě. Já bych se měl najíst. Já bych se měl najíst. Jo, tam je to. Opla, parkour! Hele, kostička! To se hodí na bone meal, abych mohl nechat vyrůst ty rubber stromy. Já jsem malá lávička. To. Jsem bugly. Jo. Ještě se je tak zesčím, aby měl jenom ten vrch ten. No, to udělám později, teď fakt ne. Jinak tady jsem rozdělal farmu na síci a na různý, třeba na melony a takhle. A to až možná udělám po screen, teď dělat nechci. Takže máme redstony, to se určitě hodí. Ne, ono jich mám málo, já jich mám určitě málo. Protože hele, na ten kompresor potřebuju... Ne, nepotřebuju vlastně, já potřebuju jenom dva. Jo! Tak jde se na to. Já si dovolím ten cirkut. Ten se dělá jak? Potřebuju refined iron. 3, 6, to mám přesně. Tak. A refined iron. Jou! Nemám. Ježiš, ta houbička, to se štve. Šípety nepotřebuji, tak. A jde se na věc, takže vypadni tak. Takhle. 3 a ještě. Tyhle, proč já jsem si vzal machine block? Deň! Jeden stačí, tak. Tak, máme elektronik circuit. Circuit. Dobře. Tak si měl to uklidit, už ten bagl. Nacpaný jak debil. Pardon. Tak. A teď machine block. A stony. Počkej. Mám jenom mám málo kabel. Tak, mám tady nějaké kobly. Ne, oni se vlastně připalujou ty kobly, že jsem blbej. Tak jdeme natěžit koblíky, no a co? Jídlo. Chci se najíst. Chlebík. Tak, já mám ty kvarc krystaly, jdu si z toho vyrobit klumpáč. No dřevo. Tak. Máme pikek. Tak, a jdeme těžit koblíky.
těžíme. Tenhle díl je fakt sakra, opatřování zásob. Tak. A, nebo zásob, spíš jakože trochu rozvinutí předu. Tak. Kolik jich máme? 43? 45? A by mělo stačit, to by mělo stačit. Pánové, to si myslím, že by mělo stačit. Pak až jdu na vás, rubber stromy, teď ne. Na to do Iron Fonda, na uhlí! Oh my god, to jsem úplně nemůžnej, já jsem úplně nemůžnej. A to by mělo musím stačit. Schválně. A hele. Composite vest, leather, iron, advanced alloy. Jo, mixed metal ingot, bronze, tin. Aha, jo, to bychom se taky mohli podívat, to je Shabit IC2, že bychom si udělali compressed vest. To není špatné, to vůbec není špatné, hoši. Ježiši, tak teď chvíli počkám, až se nám to přepeče, já se zatím protáhnu. Tak. No, můžu zatím jít na ty stromy. Rabr. Žádno, jo, mám ten tady, tam tady, oh já. Já jsem pojď nahoru. Máme sticky razy. Dva. Dobré. Pět. To byly tři. Osm. To byly tři. Yeah. Jedenáct. To bude něco, pánečku. To bude gumy jak. To. Dvanáct. Tak. My bychom mohli, tak použijeme rekapitátor. Ale my nemůžeme. Počkej, to už je to jako vypečené všechno. Ne, ono došlo u. Ale já už si můžu vlastně vyrobit ten kompresor. Tak jde se na to, jdeme vyrábět první kompresor. Tak, machine block a... Yeah, máme kompresor! My... máme kompresor! A já si jdu přepálit ty. Vypadni. Tak. Tak, kompres, ne. Počkej, tak já musím získat bronz, abych mohl udělat ten, jak se jmenoval, advanced alloy. Když v kompresoru udělám mixed metal ingot, bronz, ten se dělá z charcoalu, medium store, je, aha, inert stone, what? Jo, aha, když se seženu zlato. To je dobré. Tak. Yeah. Nevím, jak dlouho nahrávám. Doufám, že aspoň takových 15 minut. To může být. A já to udělám tak třeba do 30 minut. Vyrendruju to bez HDčka a jenom prostě to hodit na YouTube. No. Tak, máme už 8 rabrů. Bez vák to necháme vyplavat a musím zatím vyspinkat do baráčku. Pak ještě předělám ty marble na marble bríky. A půjdu něco přestavit tu laboratoř trochu. Jo, ale to až... Buď to v dalším díle, nebo ještě v tomhle. Co nevím. Je, on vyrostl další ten. Oh yeah, máme jeden. Na tu farmu tu nechám a na to se vrhnu v offscreenu. Tak, co ty? Už to šlo uhlíčko. Takže ahoj, vítám vás u dalšího pokračování, pardon za... přestřih, je to jenom takový malý přerušičko. Ani nevím, proč jsem znovu pozdravil, to je jenom. Každopádně, proč to tady? Tenhle bed.
pardon, teď to ještě střihnu.